Zdravím přátelé, rybáře, rybářky. Chtěl bych se s vámi podělit o malou soukromou radostnou událost. Pro někoho běžná věc, pro mě ne. Podařilo se mi po 15 letech a skoro i na den ulovit kapra přes magickou hranici 25 kg, a to 25,80. Neskutečná zdravá, čistá ryba, nepoškozená. Chtěl jsem ji na svazové vodě, nedala mi ji zadarmo, bojoval jak čert. Zdolával jsem ji nějakých 35, možná 40 minut. Bylo to jako docela pekelný. Dopadlo to všechno dobře, což super. Mám obrovskou radost. A při této příležitosti si firma Tropic Fishing pro vás jako pro zákazníky připravila 15% slevu na její kompletní sortiment. Stačí napsat jenom kód pro český zákazníky RAFAM15 a pro slovenský zákazníky RAFAM15.sk. Tato akce platí až do pondělí. Teď už to záleží na vás, co objednáte nebo ne. Já. Yes!